povídání o zimních radovánkách. Už u vás napadl sníh? U nás napadlo tolik sněhu, že jsme se s Kvídem rozhodli bobovat a sáňkovat. Jenomže co se nám nestalo, kluci a holky? Já jsem seděla na sáňkách, Kvído na bobech. Jeli jsme dolů a srazili jsme se. Naštěstí se nám nic nestalo. Pak jsme spolu vyrazili na lyže a Kvído na snowboard. To byla naprostá paráda. A potom jsme spolu byli ještě na bruslích a byli jsme se podívat na hokej a na biatlon. Ale víte, co mi já mám moc ráda, kluci a holky? Mně se moc líbí krasobruslení. To bych opravdu chtěla umět úplně profesionálně. Ale kdo ještě neumí takhle zimně sportovat? Víte, co můžeme postavit? Můžete si s maminkou nebo s tatínkem nebo s babičkou nebo tetou postavit sněhuláka. A co kdybychom se teď spolu naučili jednu krásnou básničku o sněhulákovi? Jste pro? Tak jdeme na to!